Presidente Repubblica. Na počátku bylo slovo. To slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. No, ty si sedni na svoje místo, Františku. Tady máš místečko. Tak. Ještě jednou zkouška. Můžu jít ještě kousek, ne? Aby tam do každá toho... doba má svého Františka a každý František má svou dobu, která ho poznamenala a ve které zanechal svůj otisk palce. Má i ten náš. Jaký vůbec je? Náš František, schovaný v závěrečném titulku stovky televizních filmů, inscenací či jiných pořadů. Určitě není dokonalý jako mnozí hrdinové jeho děl, však také není svatý, i když je František. Ostatně, kdo by neměl nějaký ten hříšek nebo hřích? Jsme na Kuksu. Na jedné straně nám Matyáš Bernard Braun zobrazil ctnosti, na druhé straně hříchy. My bychom se s režisérem Františkem Filipem mohli vydat po těch ctnostech, ale ona vám to bývá hrozná nuda. Buď člověk ctnosti nemá, nebo když nějaké má, nemůže o nich dost dobře mluvit. A když o nich přesto mluví, tak to vypadá, že asi přece jenom nemá, když o nich mluví. To hříchy, to je jiné kafe. Ty máme všichni, výborně se o nich hovoří a ještě lépe poslouchá. Vydejme se tedy s Františkem Filipem po 7 hlavních hříších a podívejme se, v jaké podobě se s nimi setkává televizní režisér. Večer lítá po chodbách ve spodním prádle, plývá z okna a ve čtvrtek s prominutím močil na velký záhon. Každé ráno ve 4 hodiny hraje na píšťalu schválně u ústředního topení, aby ty jeho pazvuky běžely po rourách až do mého pokoje. Když jsem ho napomenula, strčil mi prst do polévky a řekl mi fluntro. A to není všechno, paní ředitelko. Lehá si potah do postele, pořád si píská a nemá kladný vztah k našemu lidově demokratickému zřízení. Tak, co nám k tomu řeknete, pane Šandrochu? Slyšel jste, co říkala paní Vránová? Ne. Vy špatně slyšíte. Já ji neposlouchám. To její kvílení mi zvyšuje krevní tlak. Prosím vás, proč ji pořád urážíte? Jo. Já? No, řekl jste jí, že je... Flundra, flundra nemita! To tak je. Ta její voňavka, to je horší než svítí plyn. Prosmrdí se skrz zeď až do mýho pokoje. Prosím, paní ředitelko, ročte si připonět. To jsou živé květy. Decentní vůně za 24 korun. Paní Vránová je vážně nemocná, pane Šandrochu. Musí se šetřit, nesmí se rozčilovat. No. To jste nevěděl. Na nástěnce to nebylo a v novinách jsem to nečet. Františku, vy máte za sebou takovou spoustu veleúspěšných televizních projektů. Ať už to byly Nezralé maliny, nebo Byl jednou jeden dům, nebo FL věk. To byly věci, které vlastně v době svého vzniku doslova hýbaly národem. Nemáte pocit, že byste měl po takovéhle bilanci už na trošku té zdravé píchy nárok, že by vám to nahoře mohli prominout? Zdravá pícha, myslím, neexistuje. No... Trošičku zdravá pícha,
Když vám řeknu něco strašně sympaticky, když vás pochválím, zkuste to říct někomu komukoliv, polichotit. A najednou, já jsem se taky přistihl při tom, že mě někdo chválil nebo polichotil mě, tak třeba neudržím, protože mi to kolem koutku tak mírně, slastně zahraje. Pozor, ale tak to je zdravá pícha, ne. To je vědomí, že člověk prostě je rád, že ty druhý jsou s tím spokojený, ale pícha je nezdravá a tam s tím prominuta být nemůže nikdy. Protože to je lidská vlastnost, která dělí člověka od člověka, a nejenom člověka od člověka, ta dělí člověka i od toho, co je nad námi. V čem je chyba jeho stížnosti? Byla to chyba gramatická. Důstojný pán mi napsal latinsky, odpověděl jsem mu ve stejném jazyce. S chybami, učitel. S jednou nevýznamnou chybou. Tu lze snadno napravit, ale chyby pana faráře napravit nelze, protože nejsou chybami gramatickými, ale chybami srdce. Byl skromnější. Nemyslel si o sobě tolik. Ano, skromnost a pokora je to, co mu chybí. Což v představách důstojného pána znamená, jdi za ním, pros za odpuštění, slib, že budeš vždycky jednat jen podle jeho vůle. Vlastního rozumu se nedovolávej. Ale téhle škole přece nemůže být ubližováno. Má-li být zachován smír mezi ní a kostelem. Nevím o tom, že by se škole ubližovalo neprávem. Když na ní sami útočíme, neradi slyšíme, že je jí ubližováno. Těžko může být v oblibě škola, když učitel je nepřítelem všech. Je lež, že je nepřítelem všech. Je bohužel pravda, že mnozí jsou tu jeho nepřáteli. Má jich tolik, kolik si jich sám zaslouží. Nebo spíš tolik, kolik dovolí ti, kteří si nepřejí, aby to měl přátelé. A na všechno má odpověď. To je ta jeho pícha. On je všechno. Faranic. Pícha nestojí o odpuštění. Pícha se vyvyšuje, nadrazuje. Pícha prostě je ne náhodou prvním a nejtěžším hříchem. Lidi jsou dneska hákliví možná na termín hřích, přijde jim, že takový starověký nebo středověký nějaký výraz, ale tak, abychom to zpřístupnili lidem, kteří třeba na to jsou hákliví. Pícha a hřích vůbec je lidská dispozice k tomu dělat věci špatný, nedobrý, který nám škodí. To můžou být i trestní činy, a nejenom trestní činy, oni můžou být i věci, které nejsou trestní, ale všichni neomylně víme, že to jsou třeba sviňárny. A ty si děláme. A jedna z těch nejprvnějších je ta pícha, poněvadž je taky nejzáludnější. To je zajímavé. Pokud člověk není křesťan, tak ji vůbec nepovažuje za hřích. Myslíš si, že to je v pořádku, jsem dobrý, no, je to v pořádku, ale neomylně, když člověk chce zjistit, jestli má v sobě pýchu nebo ne, tak je dobrý si tu otázku položit, a jak člověk řekne, že ji nemá, tak ji má. Sváděl mě k požívání alkoholických nápojů, což jsem většinou platil ze svého a což mi škodilo na zdraví. Dobře. A teď tam dejte ty karty. To ne, my jsme hráli jen o pár šupů. To nevadí. Hráli jste o peníze? Hráli. Tak je to hazardní hra. Napište. Sváděl mě k hazardní hře v karty. Já napíšu v mariáž, protože my jsme nic jiného nehráli. Dobře. A teď tam dejte tu prostitutku. Jakou prostitutku? No, tu, co tady za váma byla. Napište styk s prostitutkou. No ale tady, no k žádnému styku, no ale na mou duši tady. Ne, von choun, jakože má s nima styky. Když já bych ho chtěl hlavně potopit za tu krádež. No to jistě, ale tohle to všecko mu přitíží. Já ho vezmu na byt, jo? Živím ho. No nový boty mu koupím. On se nestydí. On má to svědomí, mě prach zprostě okrást.
Já myslím, že hodnota tohoto hříchu je speciálně v televizi velmi relativní, protože u produkčních je například pokládána za cnost. Františku, čím může lakomství pokoušet televizního režiséra? No, lakomství je nezřízený lnutí k věcem hmotným. Takže, no tak k hmotným, tak to je vlastně kšeft, práce a za to peníze. Takže pokušení by možná mohlo být v tom vzít takovou práci, ke které necítím, že to je to pravý ořechový, myslím vnitřně a myšlenkově. A umělecky taky. Ale že to udělám kvůli prachu. Pozor, živit se člověk musí, takže zase poctivá práce a za to jistý hmotný nutnosti člověk jistě potřebuje. Ale když člověk tyhle ty hmotný věci nepotřebuje tak přes příliš a dá jim přednost a rozmění je za, no, zase za nedobrý věci, tak to je chyba, to je hřích, myslím. Tady je vidět, zač to všecko stojí. Co já jsem se týho cena říkala, nechoď do té fabriky, nemáš o co stát. Těch pár šestáků, co ti dají, ty nás už nevytrhnou. Jdi do školy, jaký pak já na to študování nejsem. Nejseš. Tak jdi na pedagogický institut. Tam tě vemou všema desíti, nebo na zemědělskou, tam ještě líp. Dělnický původ máš, tak se nestarej. To ne, to ona musí do fabriky. To jsi teda polepšil. Budeš na tom stejně jako my, celý život se dřem, a co z toho. Jiný mají auto, ledničku, barák, a my porád nic, ale ono to chce nemít děti a pak to jde jako na drátku. Já nevím, proč se porád dřem. A proč na to máme doplácet. Já si nemohu pomoct, Františku, ale tady jste to měl lehké, protože kdo jiný by se měl se závistí vyrovnat líp než vy, když se vám dařilo, na co jste sáhl. Já se zeptám spíš jen tak pro pořádek. Záviděl jste někdy někomu třeba s pěkný film nebo dobrý nápad? To víte, že to pokušení muselo přijít. Oni teď, že z těch hříchy není nějaká vymyšlenost. Tomuhle podlehá každý člověk. A všem těm sedmi, ono ne náhodou, těch sedm je vymyšleno a definováno. Oni totiž na každého člověka doléhají. Ať je to podstata člověka, to se nedá nic dělat. Ale tím nechci říct, že bych záviděl, že bych měl pocit, že jsem v tom nějak hřešil. Pozor, pokušení k hříchu, to ještě nemusí být hřích. Až teprve, když k tomu člověk vnitřním jaksi postojem svolí, přitaká a svolí a přitom si uvědomí, že dělá nějakou svinárnu, tak v té chvíli je to ten hřích, to provinění. A když jsme u té závisti, řekněme ne závist, ale kdybyste se mohl podepsat pod nějaký film vašich kolegů, který byste si vybral? A víte, že já jsem spokojený s tím, k čemu jsem byl postavený, co jsem udělal a že bych se nechtěl podpisovat pod nic jiného. Ono je to tak, když taky, každý je osobní, totiž to je ten zázrak na tom světě, že každý člověk, a mezi režisérem je to to samý, mezi hercem je to samý, každý je jedinečný, unikátní výtvor a že by člověk chtěl napodobovat někoho jiného, to nějak dobře nejde. Ani bych si nepřál. Ježiš, to je doba, co? Já tady 40 let zreju pro šibenici. A nakonec to ještě odskáčou jídní. Počkejte. Ovšem, na tom, co říká tady Páťa, něco je. Ta ulice se odmítnout nedá, to je jednou jasný. Jenomže taky měl něco udělat tady Heky. A co? Co? To mám vzít pohrabáč a jít zabít nějakého Němce, nebo co? Jsi jednou důstojník československé armády a ti jsou povinni rozhodnout. Ale zálozem! To už je jedno. Ty jsi jako důstojník byl povinen něco udělat pro vás. A ne si sypat naftalín na mundur, ty. Tohle, to mě říká člověk, který ho vyznamenávají Němci. Ty kolaborante. Co? Tak to jsi neměl říkat. To jsi neměl... Prosím vás! Aspoň tady pod tatínkovým obrazem! Bratři náčelníku! Hlásím, že krysy opouštějí loď. Co zase loď?
A máme tady hněv. To je hřích skoro stvořený pro filmové režiséry. Klasický obrázek, jak je předkládán filmový režisér, to je řvoucí cholerik s bekovkou na hlavě a bílou šálou. Jsi to viděl někdy? No tak není to zas až tak nadnesené. Ale Františku, o vás se říká, že nekřičíte nikdy, je to pravda? No, ten hlas použít musím často. Když se režisér neprořve někdy, tak nemá šanci to dát dohromady. Když je na place třeba 800 lidí, velká vzdálenost, nemůžu za každým jít a intimně něco mu šepnout do uška, to by se to nestihlo, tak člověk na dálku musí, no, zařvat. A když ještě chce sdělit nějakou vzrušenou informaci, třeba že hádka nebo rvačka má být silnější a ostřejší, a to, tak to samozřejmě člověk zařve na dálku takovým způsobem, že kolem jdoucí mu se to může jevit trošku, že se hněvá, to se vůbec nehněvá, to je normální profesionální nutnost. Takhle měl hát, podvádět, zpronevěřit můj dar. Šetřila se na něj 2 roky a on to vymění za takový příšery. Teď se v tom nedá jít ani do sklepa prouhlí. Tož, kuste, co to tady lítá pořád. No, to jsou ti, jak se jim říká, molové. No. A přitáhne takový svinstvo. Tak tohle svinstvo stálo po válce 5000 a kilo másla. No, 5000, no. Jenže od té doby byly 2 reformy měnový, víš? Tak ty jsi stejná jako tvoje matka. A vůbec, ty jsem se vůbec nikdy nezavděčil. A celá tvoje rodina, pro ní se byl vždycky vzduch, hádr, nic. Všímej si svojí matky, víš? No. Pomlouvala mě, kde mohla. Aha. A pomluvila mě, že dělám srnčí na víně jako hovězí. Měla pravdu. No, a to já ji nikdy nezapomenu. Ano. Víš? A tobě taky ne. Ano, ono tobě taky ne. A vůbec, pomlouvali jste mě všichni, celá ta tvoje slavná česká rodina. Cože, jaká? Zamec si nejdřív před svojí moravskou rodinou. Moraváci jsou aspoň upřímní a vy Češi jste faleš na faleš. Proč jsi mě tedy brala? Ta chyba mě stála celý život. Mě taky. Ne, hněv to je lidská vlastnost, která nám dělá v životě strašlivý potíže. On ten hněv, ono se zdá, že hněv, že to je něco jako, že se člověk naštve a práskne dveřma. To není ten hřích. Ono hněv je, když z nevolí a z nenávistí vůči druhému ztratíme nervy, ztratíme glanc, zatmí se nám před očima a vyslovíme slova, které bychom normálně třeba nikdy vůbec nepoužili. A tyhle ty slova se zaseknou velice hluboko a trvají, a to je na tomto strašné. A potom ještě tenhle ten hněv, když se člověk rozčílí a lupne mu v kouli, tak to dokonce mám ještě pocit, že to není to nejhroznější. Hněv, tedy na někoho se hněvat, někoho nenávidět, to může být ještě horší, to se vůbec nemusí řvát a křičet a práskat s dveřma. To může být uložené v hlubinách. Viděl jsi? Teda, jo, ale takhle si líbí lidi na nádraží. Ne? Cože? Na nádraží se takhle líbí. Náhodou. Na nádraží. Počkejte. Co? Amatére. No co? Musíte si uvědomit, že lidi viděli spoustu italských filmů. A podle mýho názoru jedině Italové ze všech národů umějí líbat pořádně. Protože je to u nich velice závazný. To není jako u nás, jen tak někomu dát pusu beztrestně. Ital se podívá na ženu a zvážní. Ať ví, že to není žádná legrace. Přistoupí k ní takovým váhavým, trhavým krokem. Jako by chtěl něco říct, v tom si uvědomí, že ji takhle zblízka ještě neviděl. Vidí? To zlomí a líba. No, to je přesně. To je. Tohle na to dělá, jo. Chci prasáku, prasáčky! Co je? Počkej, to je řeši! Já!
Dneska člověk má pocit, když se řekne smysl, že to je něco zastaralého. Vůbec ne. To je lidský pud. Nechci říct živočišný, abych to nedegradoval, ono je to něco velkého u člověka. Ale je to pud, který je třeba, aby člověk ovládal. Když ho přestane ovládat, tak se může dokonce dostat i do kriminálu. Co budu vyprávět o znásilnění a o zneužívání? A to, ale pozor, to je všecko jádro. Je tohleto lidský nutkání, když se neovládne, tak vede k takovým smutným koncům. A mimochodem, když to je i v manželství, ono totiž zahrávat si s tímhletím někdy z toho plyne, že člověk tím vlastně zasadí smrtelnou ránu sobě ve vztahu k tomu druhému, poněvadž narušuje to nejcennější, co v partnerském lidském vztahu může existovat. A kdyby to ještě škodil než sobě, on totiž člověk někdy v té chvíli zapomíná na to, že škodí druhému člověku, že podvádí třeba svého přítele. Král David, tomu se zalíbila žena, on kvůli tomu oddělal svého přítele a svého nejlepšího vojevůdce. Je strašný, k čemu tahle ta věc někdy člověka může až dovést. A co je na tom nejstrašnější, že člověk vlastně tímhletím jedem, který způsobuje sobě a těm druhým, někdy infikuje i celý další generace. Protože dítě, který vyroste z rodiny, kdy nejenom cítil, že neplatí nějak moc věrnost a spolehlivost vzájemná a to, takže vlastně si to přenese tuhletu zkušenost i do svého příštího života a možná, že to může poznamenat i generace mnohem a mnohem další. Na to vlastně Dolfo, teď stejně. Ty máš někde holčičku až tamhle za horama a já nemám syna. My jsme teď úplně sami. A jsme ztraceni. Mě bude špatně. Na, musíš přepít antabus. Chudák pan primář. Předposledním hříchem je nestřídmost. Kdybych měl tenhle hřích nějak aplikovat na práci v televizi, tak bych možná řekl, že největším pokušením je brát si toho moc. Ona každá ta nabídka je něčím lákavá, je něčím dráždivá, vzrušující, pokoušející. Tak se ptám, Františku, nebral jste si toho moc? Já mám pocit, že jsem si toho bral tolik, kolik jsem unes. Pro mě to taky, mimochodem, to už mířím k poslednímu hříchu, myslím na lenost. Pro mě je to taková pomůcka proti lenosti. Já jsem zjistil, že když něco přijmu a vemu, tak dělám a udělám to. A když něco nepřijmu a mám v tom proluky, tak to někdy mám strach, že bych ten čas proflákal. No a když ta šance byla a těšilo mě to a bavilo mě to, tak já mám pocit, že to bylo tak přiměřeně. Myslíte si, že se může režisér dopouštět nestřídmosti ve vyjádření filmovém, že tam dá například příliš mnoho koní a příliš mnoho vojáků a příliš mnoho statistů? Ale to se může doplnit, tomu produkce se nedá, aby zase hejzil a aby jako nesmyslně... To je prst boží, to, je produkce. To je to postaraný, to ne, ale... No a že tam dá něčeho moc, no nestřídmost, tak je to, teď mluvíme o uměleckém tvaru. Ano. No, to je záležitost vkusu.
Mně se třeba koně někdy líbí, dělal jsem seriál koňský taky a ty koně jsou tak nádherní a tak krásní, že mi srdce krvácí, že bych to měl vystřihnout, vyhodit a to je moje, myslím, velká chyba. Člověk někdy neodhadne, co divák unese. Já jsem třeba pro něco zanícenej a líbí se mi to a chci to tam dát a on to není on, někdy moc je moc. Rozhodl jsem se, že jim na našem abiturientském sjezdu zahrajeme v původním obsazení. Všecko jako na maturitním večírku. Housle, basa, klarinet, piano, studentská kapela po 50 letech, světová rarita. Co tak funíš? Měl jsem dva infarkty. Už mi to funguje jenom na volnoběh. Jak přidám plyn, tak mi to chcípne. Hele, všecko je připravený. Program, noty, lístky na vlak. Bydlet budeme u Adolfa, on tam pořád bydlí, blízko naší školy. To on dal inzerát do všech novin. Ada, víš? Ada, nováček, pamatuješ? A kdo hraje piano? No kdo? Kdo by? Pindias přece, ne? Kdo pak jinej? Čeká u Fortny, hlídá kufry. Vzal jsem ho sebou. To je chudák člověče. Děti ho bijou, vnoučata zavírají. On trochu blbne, víš, píše Brantovi a Spojeným národu. Ale já myslím, že to piano zvládne, když my dva ho podržíme, viď? Co? S Pindiasem hrát nebudu. Nazdar. Počkej, neblázni, neblázni. Já se nesmím rozčilovat, nech si to vysvětlit. Ale rychle, nerad bych tady v tom průvanu strávil zbytek života. Já zavřu to. To se nesmí. Chodby musí luftovat. Tak se vyžvejkni, ale nefuj na mě. Šáno, člověk musí odpouštět. Ale nemusí. No já vím, no. Nemusí, ale měl by odpouštět. Proč? No proč? Aby byl lepší. Proč bych měl být lepší? Mě to takhle vyhovuje. No. A nakonec lenost. Já myslím, Františku, že to je hřích, kterého jste si asi moc neužil. Nebo může být režisér líný při práci? Může pracovat a přitom lenivět? To je otázka taková akademická. Vy jako herec, byl jste někdy lenivý, když jste vylez na jeviště? To je možné, samozřejmě. Na jevišti, před publikem. I to jde. Jsou herci, nebo situace, kdy se dá představení takzvaně pustit, nebo myslíte na něco jiného a přitom jste na prknech. Může se to stát režisérovi? Já myslím, že nemůže. Nemůže. A když tak se mu to stane jednou, dvakrát a prošvihne to a podruhý už mu každý poděkuje a už. To snad ani není možný být lenivej při takovéhle práci. To je jako závodník, když jede na kole, nebo může lenivět. No může já myslím, dělat z leností. Jestli třeba režisér nemůže dělat ty věci tou jednodušší cestou, že ta lenost je třeba v tom, že si zvolí tu pohodlnější cestu záběru nebo inscenace nebo průběhu té věci, anebo někdo si s tím dá větší práci a uvažuje nad těmi postavami a vymýšlí, jak by se to dalo ještě udělat jinak. Tahle ta práce musí proběhnout dříve, já myslím, že to nikdo neodbývá. A u režie ještě další problém je v tom, že pořád letí čas, letí peníze, nebo třeba zrovna padá sníh, člověk to nechce prošvihnout. No a když to chce udělat, aby to nějak vypadalo, aby to k něčemu bylo, no tak lenivě nemůže. Ale já mám pocit, že ani v tomhle té profesi se lenivě nedá, totiž většinou tyhle ty činnosti propadají fandové nebo lidi, kteří jsou proto nějakým způsobem zaníceni nebo zaujatí. Takže já mám pocit, že ta lenost ani nemůže existovat. Já vím, třeba si vzpomínám, když jsem začínal, když jsem studoval a když jsem dělal Asáka, tak mě vždycky večer strašlivě bolely nohy, jak jsem celý den běhal. Jak jsem to začal mít na bedně a musel jsem točit, mě už v životě nebolely nohy, to je zajímavý. A co jsem toho naběhal? Ráno od 6 třeba do půlnoci pořád na nohách a nikdy mi nohy nebolely. Asi tím, že nějak ten lidský organismus je tak nějak vymyšlený, že když zapne třeba víc hlava, nebo když víc na něco přemýšlí, takže to ostatní nějak vypustí. A nemyslíte si, že si to teď třeba s nástáří vynahradíte s tou leností trošku? To se asi nepovede, co? Ale já z toho nedělám si žádnou zásluhu, v tom mám asi kliku. To, co jsem dělal, mě baví. A když, jo, ale zase,
teď jsme se odbočili. My jsme se měli bavit tady v přítomnosti Brauna o hříších a o těch prokletích, které člověka stíhají. A takže, když se řekne lenost, já jsem to znevážil, tak ta lenost je zase jedna z lidských vlastností, která vlastně v nás zabíjí šanci něco udělat, něčeho docílit, něco učinit. Ona totiž ta lenost, ona se řekne lenost, člověk myslí, že to je jenom někdo, kdo pomalu chodí a je línej zvednout se z postele a takový. A lenost nejhorší je, myslím, ta lenost duchovní, duševní. A to pokušení mám taky často. Totiž člověk ví, že něco by měl udělat, že je to správný udělat a nerozhoupe se k tomu, nebo si to odloží, až na tom pokušení každej. A mimochodem taky tahle ta blbá lidská vlastnost způsobuje, že bylo zmarněných moc hřiven, které v nás byly uloženy. Půjdem do tepla. Do tepla. Málo čím potěší režisér herce tak, jako škrtem. Přijde-li na první zkoušku a řekne, uděláme si škrty, herci ochotně a rychle vytáhnou tušky. Představuji si, že až bude František Filip jednou stát se scénářem svého života před tím nejvyšším režisérem, a až ten nejvyšší režisér obrátí na stránku z hříchy, trošku se zamyslí a pak řekne, Františku, co kdybychom tohle dali do škrtu? Jo, přesně, ano. A nezapomeňte na to krytí, Vlastíku. V nedělním setkání s obrazovkou uvidíte to, co nikde jinde. Hvězdy z České televize i lidi z titulů.